Co znamená fitmenovka? Píšu. Fitmenovka je zbraň, je to red dotka a je to fitmenovka, protože s ní mám úplně luxusní aim, to uvidíš potom, co jsem tady teďko zandal. Ty vole, dobře kámo, let's go! Oh, rado se svině, uhu! Jsem to tady vystřílel ty vole s bubákem jak hovado! Hej, my jsme měli přes 30 bomb, ne? 34 bomb, ty kokos! Tam nemez, tam. Okej. Jenom comes. Ale tady jako na těch barákoch, nebo ne? U nás. Mám porta bunkr, když tak. Nemám zbraň, vole, prostě nemám zbraň, chápeš? Mám, miluju tu hru. No, jenom comes. Nemám zbraň, vole. Jde ti další bubák. Pojď se, mám tě míňčka, počkej mě. Mám tady jabka, míňčka. Tady druhý tým. Já tu mám trochu. Na bubák, na, vem si to. Pistolku. Jenomko. Nepotřebuji míčky, bych se tě popít, tak neboj se. Bych nic nedal, bych se zeptal. Hrajete někdo z kára, mám zlatýho. Kuleš vrát. BUM! Tak si čileš? U mě je jeden, Adamka. Jdu, bubák, jdu. Máš ho? Nice. Tam jsou nahoře na high. 8.56. Uda, zleva u mě. Crack jeden, do bílejch. 28, knock jeden. Pojď ku mně zlava tuna, keď možná jeden. Dva na mám marku. Tady jsou na dvám, bacha jo, na ledovci, a tady jsou. Jo. Nahitovaný jeden. 29. Bez, jeden crack. Tu mám, možná redky, mám splešně. Máš tam porta bunkr, schovej se. Dodělali tě, jo. Mají tam taky porta bunkr. Více, 60, 90 crack. Vlak? Crack jeden, 77 do bílek. Black si šel pro jídlo, jo? 60 crack, white. Black si šel pro jídlo, Black si šel pro jídlo. You serious? Jo. Crack, drahý další. Crack, kámo, dostávají rakety, nice. Jde. 47 jeden bílý. Jsou tam v křoví, Adamko. Ach, nemůžeš tam být, Adamko. Nepuštím to. Tichuj, ticho buď. Všichni dead. Yes. Máš papůrač? Ano. Vidím ho tam. Nahitovaný nok, je nok, už push. Zprava? Kubáku, je tam nok. Dead. Tak. Před náma střílej. Jsem mohl. Má vajt. 30. Letí někde. Why are you running? Pod náma, hemruje. Stalo? Vlastně kde ti tam byl, kde jsi byl? Pojďte rezu z vrak se někdo. Jdu. Tak budu, no. Gigi. Čau če. Jde tam. Měla do porka bunker? What? Nemám. Zabijte ho. Je nahitovaný. Piči vole, nemůžu. Kámo. No? Má 150 minus 150. Nice. Já tam půjdu za tebou, jo? Jde sem. Vidím, no. No, crack. Jde mi dorazit. Kamo, je dead skoro. Bubák. Dead? Máš bubáku? Nemo. Okej, okay, nice. Máme 20 bombu, krásný. Co znamená fitmenovka? Píšu. Fitmenovka je zbraň, je to red dotka a je to fitmenovka, protože s ní mám úplně luxusní aim, to uvidíš potom, co jsem tady teďko zandal. Chceme reboot, ne? Jo, měli bysme, no. Ale já nemám healy, to bude brát ranec, no. Já mám 10. Máš healy? Mňa, kempy. Tady je v křoví, kam. Jde ti. Nice. Máš? Nice. Běž, Ronaldo. Zabere med, Míš. Máš tu kladivo, co tě insta. Dávaj rýbu tamhle dole, to můžeme, pojď bubák. Tady půjdou, zóna, letěj. Já nevidím ten. Tady, odsud půjdou. Jsi jistý, ty si vidí. Letí. Tady. Pod pedom. Ten. 30. Pod launch pedom. Má jedno? Má jedno, 30 dostal vody, mi 60 dostal. Ten má jedno, jak to zabije. Nice. Dodělanej, tamhle ještě. Kámo. 360. A já jsem dead, vole. Ježiši, kámo, ty jsi ho prolut, vole, mi tady kemplý. 360, 50. Kámo. Oba skoro dead, soulou jak svině, v tom. 30.
Nič tá, dám krak. Jsou mega low, ty vole, úplně. Řešil jsi mi ten heal? Crack? Ještě jeden tam, jednoho tam máš. Já už dostal jsem ze zadu, záda, záda, záda. Záda? Jsem, jo, no, no, myslím, že jo, no. Nevidím. Dostávám rakety, jak debil. Pojď ku mně, musím zabít zadu, musím zabít zadu. Tady je crack jeden. Zadra, fitman, zadra, fitman. Knock jeden. Doražu, nice. To jo. Vidíš, že to je. Nice, kamo, kamo, jsem low, je mrtvej, Tu jste vole, nemám shieldy, kámo. Ale nemám nic. No to je na hovno, jak tam jsou tamhle nahoře v tom portabu. Máš tato legendár, nechceš. Počkej, já zkusím se tady schovat, aspoň za ty kameny. Chilluju. Mám lepší spot, ale nebo nemám. A počkám, až se mi nabiju kladivá, půjdu za tebou, jo? Okay, okay. Jako 28 bombu máme, hoši, takže jako sorry. Sorry, jako. A, že by, mohli bychom to vyhrát, ale nedole. Já nevím, ty vole, přemýšlím, no. Počkám si, kam poje zóna. Zatím chilluju, jsem v pohodě, ale nemám ty shieldy, no. A u mě se tyko. Jeden crack? Takhle jeden. Nice, pěkně. Pěti tam. Malou. To je nice. Doražte, doražte, máte body. Dead? Bacha, tam je jeden, jo, buby. Naložený, nice, pěkně. Jedu k tobě. Jo, jo. 37. Už je, dostávám furt z toho porta bunkru postranýho. Ale jsme v zóně, můžeme chillovat, jenom musí je dát bacha na, to, na ty týpky zleva. Ty budou muset jít, ale už jdou. Ani, už jdou. 100, 133 do bílej. 33. Knock, nice, odjel do zóny, pěkně. Jo, já to vidím. Hm. Ty někde byly ty splashe, že jo, už tam nejsou. Skočíme jim na hlavu, co ty na to? Chceš jim skočit na hlavu? Ani fajčit, jdi. Dem. Tak pojď. Nahitovaný. 170, bělý skin. A pojď ku mně, nemusíme to fajčit už. Nevidím ho už. Je tady schovaný za tím portabunkrem, tady. Jo. Tady přímo. Tohle se to označit. Budou muset jít, tam je v tom portabunkru. Knock jeden. A, jde. 35. Vyhrál jsem. Šu, to jste ty vole, dobře, kámo, let's go, kámo, mám radost, jak jsi viděl. A pak, že mě budete tahat jak ocásek, kdo to říkal, hoši, kdo to říkal? Že mě budou tahat jak ocásek za sebou. Jsem to tady vystřílel, ty vole, s bubákem jak hovado. Prdele, sorry, že jsem se rozvášel, do prdele. Že Fitman dostane potáno, more. Ježiši Maria. Jaj. Můžete mi volit za prsty u nohou. Huhu, ty vole, radosek, debil. Sorry, že už je to v pohodě. Měl 18 kg, já měl 7, no, tak jako. Ty neskutečný Boris Bubák. Pěkně. Ty vole, dobře. Hej, my jsme měli přes 30 bomb, ne? 34 bomb, ty kokos. Dal jsem tam, kámo, pěkně, ty vole, s tou fitmenovkou. Hoši, legendární zbraň, fitmenovka, pamatujte si to. Fitmenovka prostě.